diváci, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to rozhovor s člověkem, kterého znám již dlouhá léta, nikoli však osobně, ale z médií. Tak já mu teď dám slovo, aby se nám představil. Tak já děkuju za slovo. Já jmenuji se Jakub Červinka, jinak Červ tady v té komunitě. A jestli se mě chcete na něco zeptat, tak můžete. Tak pro samozřejmě diváky, kteří nevědí, tak pan Červinka působil v časopise Score, což je herní časopis, čili něco, co každý chlapec pravděpodobně tedy během svého dospívání. No, dneska už určitě každý ne, ale každý chlapec, který má dneska víc než 35, řekněme, jo, takhle bych se na to podíval. A, tak mu prošlo Skóre rukama, nepochybně. Asi jo, no. Ve skutečnosti jsem byl už v Excalibru, vlastně od prvního čísla. No. Což byla konkurence, to byl předchůdce. Jo, tak ano, vlastně ano, máte pravdu. Těsně po revoluci byl Excalibur, pak bylo Score a Level, kteří si konkurovali. A do dneška tomu tak je. Tak, to já zase nevím, už jsem trošku z toho vyrost. Nicméně, pan Červinka točí pořád, který dává na YouTube. Pravda, není to pravidelné, že by každý týden vycházelo nějaké video. Nicméně, když vyjde, je to určitě podívaná a já se tedy nebudu ptát, protože ten pořad znám, nicméně jestli byste nám tedy k tomu pořadu, který se jmenuje Nekonečné labůžo, a je to labůžo, tak jestli byste teda k tomu řekl pár slov, jak vlastně to vzniklo, co je motivací, nebo kam chodíte na nápady? Tak jo, klidně se zmíním. Tak úplně na začátku řeknu, že se jmenuje Nekonečný labůžo, není to spisovně, jo, je to ne. Ten název si může dovolit být nespisovný, takže Nekonečný labužo. A vzniklo to vlastně dlouhodobě tím, že díky tomu té historii, co jsem měl, té možnosti vlastně stýkat se s těmi hráči a s těmi osobami, který vlastně v tom herním biznisu v český a vlastně Československu měli vlastně na tom začátku co říct a byli fakt zajímaví, tak díky tomu, že se s nima znám dlouhý léta a velmi často se s nima vídám a povídám si s nima, tak vlastně mě došlo postupem let, že ty rozhovory s nima jsou vlastně skvělý a já jsem se s nima takhle bavil vždycky. A tak nějak mě jako napadlo, že možná existuje prostě hrstka jako podivínů, pro který budou ty rozhovory stejně zajímavý jako pro mě. Zeptal jsem se jich pár, jestli jako když nebudou mít co dělat, protože já to nedělám, že jo, z žádného prostě obchodního pohledu, dělám to čistě pro zábavu, jestli by si jako na to neudělali čas, jestli by jim to nepřišlo zajímavý, řekli, že jo, tak jsme to zkusili, já jsem si říkal, hele, když se na to bude koukat aspoň 400 lidí, budu rád, a kouká se výrazně víc lidí, ta skupina je, samozřejmě není to žádný, že bych tam dal koťátka a koukal na to miliony lidí, je to prostě jako vlastně docela těžký koukání pro lidi, který by to nezajímalo, je to nekonečně těžký. Ale pro lidi, který to zajímá, to prostě labužo je, aspoň doufám, a tak to dělám, no. Je to o tom, že vlastně se tam probírá ta minulost, případně tvorba her, že jo? No, vlastně? v zásadě je to opravdu o tom, že se snažím vždycky odchytit lidi, kteří v tom herním biznisu jako něco strašně zajímavého udělali nebo prostě dělají a nebo měli prostě strašně zajímavou nějakou prostě nějaký aspekt svého života v těch hrách a ještě k tomu jsou jako prýma na tu konverzaci, jo, prostě nestačí jenom to jedno, musí to být i lidi, kteří jako se s nima dá normálně povídat a pak to prostě je zajímavý, jo, to znamená, někdy jsou to herní vývojáři, někdy jsou to herní novináři, někdy jsou to prostě třeba jako obchodníci? No, to si nevybavuju, že bych tam měl nějaký obchodníka, ale jsou to jako tvůrci samozřejmě her, takhle, oni samozřejmě vývojáři, už jsou dneska i obchodníci, že? Třeba ten Jan Ilavský, co jsem mu tam měl předminulý labužo, jak udělal ten Beat Saber, že na tom, v té virtuální realitě, to je dneska číslo jedna, rozhodně z toho jako úžasně vyšel obchodně dobře, jo? Ale primárně je to každopádně vývojář. Ale nejde o vývojáře, opravdu jde spíš o lidi, kteří mají s těma hrama něco dočinit, umí o tom dobře mluvit, Franta Fuka je výborný příklad, prostě vyvíjel samozřejmě hry pradávno, ale spíš o nich opravdu má obrovský přehled. To samý tadyhle zrovna vidím Honzu Modráka, bude tady dneska taky. Šéf redaktor Score je dlouholetý, má obrovský přehled o hrách, strašně dobře se s ním o hrách povídá. Takže to je něco, co bych prostě chtěl těm lidem jako nějakým způsobem
dát a s ohledem na ty reakce, které ty lidi na to Labužu mají, si myslím, že se mi to víceméně daří. Tak to je skvělý, já jenom když byl nakousnut František Fuka, já jenom řeknu, že já jsem asi, myslím, o dva roky starší než on. A v 8... Že mám 52, jo? Teď, ano, vlastně on teď dával fotku, jak slaví 50, pravda. Jo, byl jsem tam. Tak samozřejmě ve stejné době, těch první polovina 80. let, že jsme byli na těch osmi byťácích a pro mě byl tehda jakousi legendou, že, protože byl jeden z, vlastně z prvních softwarů, který jsem vůbec viděl v češtině. Že jo. Pak to bylo něco jiného, až se ta komunita zvětšila, že jo. Ale takhle to bylo spíš, že jo, ze začátku ty opirátěné hry a najednou mezi nima česká hra, že jo, originál. Ještě snad ani se nemohla prodávat v té době, že jo, to se jenom šířilo, podle mě, na kazetách. No, ono se to prodávalo, ale vlastně moc ne, samozřejmě, jo. To vlastně ani většina lidí nevěděla. A já měl prostě tu kliku, že nevím, jak to přišlo, nebo kdy jsem k tomu nějak se dostal, ale já jsem se prostě s těmhle všema lidma v zásadě znal, jo, jako byl ten Franta Fuka, Jirka Lamači, i spousta dalších, já jsem se s tím Frantou znal vlastně od té doby, co mu bylo 18, To se chtěl zeptat, jak jste se vlastně s Frantou... Se všema náhodou, jako to prostě, to byly všechno náhody a vlastně, a pak už se to pojilo mezi sebou, že dobře, pak když už jsem seděl u Franty, tak jsem potkal někoho dalšího, že jo, když jsem se znal s tím Lukášem Ledrou, který za mě byl furt jako největší osobnost jako herní žurnalistiky, aspoň toho začátku teda samozřejmě, tak ten zase ten chodil s mojí ségrou na vejšku, jo, a to, jako, to bylo všechno náhody a já jsem se k tomu prostě nedostanu a pak už jsem byl v tom Excalibru a v tom Score a pak už se to prostě navalovalo takovouhle a to už tak bylo. No. A takhle, práce vás baví. Přiznejme si, že tohle není moje práce, samozřejmě. Ale takhle, v tom Skore jsem vydržel doopravdy úžasných, nádherných a zároveň i strašlivých, samozřejmě asi 26 let nebo kolik. Opravdu jsem tam byl od čísla 1 nebo 2 do předloňska, což je asi 26. ročník. Jo. Jestli se pletu možná o rok, ale to je jedno, opravdu jako šíleně dlouho. Já jsem tam vedle toho už začal dělat dávno spousty jiných věcí, a některý z nich nemají s hraním nic společného, ale i tak bych řekl, že to hraní u mě furt zůstalo a ano, práce mě baví. A to Labužu mě rozhodně baví, jinak bych ho nedělal. Je to docela práce. Já jako z toho vydávání časopisu předpokládám, jsou termíny, závěrky, je to trošku stresující. No, to je stresující hodně. Samozřejmě, čím je člověk mladší, tím si to nejdřív vůbec nebere, pak najednou dostane tu zodpovědnost, začne si to brát, pak když už je starší, jak už si to zase tak strašně moc nebere. My teda, abych se přiznal, Skore už teda neděláme, jako tu grafiku Skore furt existuje, já už tam nejsem, už přece jsem tam byl moc dlouho, ale občas teď se k tomu vracíme čistě jen tak, občas vydáme nějaký věci, takový ty speciály, já nevím, třeba vyšel World of Tanks speciál, tak to jsme dělali, jo, nebo teďkon ten ze Sony PlayStation jsme se dohodli, jako i ten PlayStation, vlastně o PlayStationu loni vyšel jeden, teď vyjde další. Jo, nevím, jestli jsem teď teda něco nepropíš, že to vlastně vyjde. Děláme teď Fortnite speciál, jako ty nové jako zajímavé hry. Tak o tom prostě, protože s těma redaktorama se dobře známe, že jo, se všema ty grafiku umíme pořád, takže vydáváme jako jde speciální časopisy a co, tak podle těch prodejů si to na sebe vydělá, což je hezký, takže to je fajn. Takže to je perfektní. No důležitý je, aby člověk právě dělal to, co ho baví, byť třeba, ano, chápu, že to může stresovat, ale na druhou stranu, když mě to baví, tak jako proč ne? Když mě to baví, tak mě to vlastně ani zas tak moc stresovat nemůže, no, jako, nebo trochu, ale člověk se na to těší, no. Jasně, jasně. Tak jo, máte nějakou zajímavou historku z poslední doby, něco, jako, nějaký špek? Jako z toho Labuže, no, to je cokoliv, jako ze života. No, tak ze života, nevím, to bych radši ty zajímavé věci jako nevynikal, ale z toho Labuže, no, tak já nevím, kdo viděl poslední Labužo, který teda doporučuji všem. Tady bude, se podívejte. Tady bude samozřejmě lítat odkaz. Tak jasný. Poslední Labužo jsem natáčel s Karlem Trnou, jo. Což je mimochodem takový jako herní žurnalista, byl dlouho působil v Levelu, byl i jako v jiných magazínech, já jsem se s ním poznal v redakci právě Omega Publishing, kde měl na starosti jiný časopisy. Každopádně je to hráč taky, dělá strašně dlouho Wargamingu, stará se o World of Tanks pro nás, aby nám jako pěkně běželi.
No a toho člověka jsem naháněl do toho Labuža opravdu dlouho, protože on je prostě takový jako vytížený. Hodně, no spíš si myslím, že takový chaotický, to znamená, že prostě slíbí rád, ale zapomene, protože prostě a pak nestíhá a jako to se stává každému a on je v tom docela dobrý. Ale povedlo se mi ho sehnat a opravdu přišel a měli jsme docela zajímavý rozhovor a na konci kterého se zjistilo, že náš kameraman, který nám zapnul kameru, ji nezapnul. Takže jsme po hodině vlastně natáčení zjistili, že sice zvuk šel dobře, ale kameru nezapnul, i když nám odmával, že je zapnutá a my jsme tam kecali. Takže jsme to vydechávali asi 10 minut a pak jsme šli a udělali to celý ještě jednou. Takže to poslední Labužo tam je dvakrát. Vlastně my jsme ho natočili po druhý, kde jsme měli hromadu vtipů o tom, že se to poprvé nepovedlo. S tím, že máme tu zvukovou verzi ještě jednou. A já jsem říkal, kdyby někdo byl takovej blázen a chtěl si ty samý otázky jinýma slovama, jako slyšet ještě jednou, takže jim to tam klidně dám. A ani mě nenapadlo, že se ozve opravdu hromada lidí, že to fakt chtějí slyšet. Což nechápu, protože opravdu jako hodina života ty samý otázky slyšejí jako v rámci možností ty samé odpovědi, nebo trošičku jiný, jo, ale stejně si o to řekli, tak jasně, jsem to tam dal a ty lidi fakt jako, ještě z těch jejich odpovědí vidím, že to slyšeli až do konce. No, ano, že si to... To je jako tak já myslím, že vzhledem k tomu, že to Labuže je právě dost specifický formát, jakoby vůbec, když vemu, jako, co vychází na YouTube za běžná videa, která mají vysokou sledovanost, tak tohle je prostě unikátní. Sice to nemá tu sledovanost, protože to nemá tu komunitu, že jo, nekouká na to milion malých dětí, ale na druhou stranu ty fanoušci, o to jsou skalnější, bych řekl. To je určitě pravda, já musím říct, že z toho mám samozřejmě nesmírnou radost, nechtěl bych opravdu nějak oceňovat, mám strašně hezký takový ten rate toho, kdo dá palec nahoru, kdo dá palec dolů, to je jako jasně, super. Jasně. Dokonce mě nějaký lidi z nějakého důvodu, který vůbec nechápu, dali to Labužo na ČSFD, kde mám dobré rate taky, což jako taky je takový poměrně hodně to, nepochopitelný. To ani nevěděl, jo, no, dali, ne, že YouTube-ový věci můžou... Jo, můžou, no, já jsem to taky, já taky ne, já na to koukal jak blázen, ono to tam bylo napsané, že to je pořád Františka Fuky a prostě Mikuláše Tučka, jako trošku to tam popletli a pak to i opravili, jasně, takže to jako bylo legrační. A i tam to má dobrý rating a ty lidi opravdu tam jako píšou a z toho, co píšou, je člověku dobře, no. Prostě dělá to a je vidět, že aspoň někoho to fakt baví, no. To zajímá. Já si myslím, že to je skvělá věc a tímto bychom to mohli ukončit. Jsme na akci Bytefest 2018 a tohle to byl pan Jakub Červenka. Červinka, abych to nekomal. Nebo Červ, no. Když jsme na akci Bytefestu, tak Červ. Tak jo, tak díky za... Loučím se s diváky a těším se na viděnou někdy příště u videa na podobné, případně úplně jiné téma. Nashledanou. Tak já moc děkuji. To málo. Pak vám nějakým způsobem dám vědět. Hele, tak třeba pole position, to už je závodní hra, že jo? A to taky bylo prostě první půlka 80. let. Zase přeskakujeme prostě předtím, já si pamatuju spoustu her, videoher na peníze, které byly černobílý ještě. No, dobře, tak... A mě dávali se prostě barevný folie přes ten display. A tam jako se nedá říct o tom, jestli to bylo nebylo roztomilý, to, protože ta postavička měla 6x pixelů. Bavíme se o roztomilosti nebo o žánrech, Červe. Hele, já...